lidi, teďka Traktor tady udělá tutoriál na vilíčko. Takže ahoj lidi, dneska děláme tutoriál na vilíčko, takže může být na to, takže prvně musíte vždycky mít zadní brzdu, prst na zadní brzdě, k tomu se ještě vrátíme později do videu, ale prostě vám to doporučuji. Něk trochu sedlo, víš, ale abyste se dostali na zem, že jo? A mít trochu lehký převod. Teda pokud máte teleskopku, tak nemusíte došáhnout na zem, to si potom dáte dolů. Nějak dvojku, pardon, dvojku, trojku, nějak. A potom můžeme jít na věc. Takže nějak takhle můžete vejít. A já to dělám takhle, ale musíte mít ty nohy připravené na odšlap. A vyšvihnout se dopředu. Takhle s řídítkama a přitom šlápnete, takže nějak takhle. Jo, nějak takhle, jak to mělo vypadat. Udělám to ještě jednou. Takže připravit ty nohy a abyste si mohli vyšvihnout dozadu. A hop. Jo, takže nějak takhle by to. To je na vás ta výška, jakou máte. Nebo takhle můžete mít. Nebo můžete mít i vaši výšku, prostě ten zadní balans, to je prostě na vás. Jak to budete mít. A potom je ten balans do stran, abyste třeba nepřepadli na stranu. Dám třeba, ukážu, jak to vypadá. Když jste takhle a jdete do strany takhle, tak to vás kvůli tomu můžete spadnout. Takže kvůli tomu musíte ty kolena dávat do stran a vyvazovat. No, tak. No, na to nebylo moc hezký, ale když to máte to nějak takhle. Hop. No prostě nějak vyvažovat. A teď se vrátím k tomu, jak tou zadní brzdou. Takže tu zadní brzdu nemusíte mít, když umíte vypadnout. Třeba jako já. Třeba když jdu dost dozadu, hop. No, tak jsem to nepodařila. A jsem se očekala. Ale jedno. Takže když jdete moc dozadu, nějak takhle. Tak to musíte umět seskočit z kola. A kvůli tomu právě, když to neumíte, tak se nic nevíje. A kvůli tomu tu máte zadní brzdu. Já vás ukážu se zadní brzdou. Jo, prostě se vám zdá, že jste moc vzadu a chcete zase dolů. Nebo prostě padáte a máte reflex. Takhle a hop, zadní brzda a jsem dole zase. Takže teďka to ukážu třeba, jo, když jsem to mám padám už. Tak takhle to vypadá. Hop. Hop. A zadní brzda a jdu dopředu. No, takže tak to nějak je. A potom teda, když vám to na začátku moc nepůjde, to je normální, skoro všem to na začátku nejde. Je to potom tréninku hodně. Fakt jako, když to chcete umět dobře, nějaký profesionálové, tu prostě můžete furt trénovat, furt. A prostě trénujte na to a nevím, jestli budu mít úplně nejlepší tutoriál, ale je to náš první tutoriál a doufám, že se s tím něco naučíte. A takže vám děkuju, že jste to sledovali a doufám, že vám to nějak pomůže. Třeba jako, já už jsem se to skoro naučil díky tomu, jo? Takže pohoda. No, Chicken se skoro naučil vilíčko. Ano a jestli teda chcete jiný třeba tutoriály nebo ještě něco o tom vilíčku říct, tak napište do komentářů. A jenom vám hned říkáme, že s Chickenem ani jeden manuál neumíme. Takže jestli nám napíšete manuál, tak prostě musíme někoho sehnat, ale my to neumíme. Tak čau. Dávejte odběr a čau.